kompletní rekonstrukce sítě je vhodnou příležitostí postavit síť znovu a od základu. V případě RKO Group jsme provedli konsolidaci IT a nastavili pravidla pro provoz a správu sítě. Proběhly rovněž zásadní úpravy metalických rozvodů a optických sítí, rozvaděčů, ale i aktivních síťových prvků. Důležitým požadavkem byla i možnost dalšího rozvoje sítě, který by reflektoval růst společnosti a nástup nových technologií. V nejmodernější provozovně ve Vysokém Mýtě jsme vybudovali nový kamerový systém, který monitoruje náročný provoz zpracování odpadů. Síťové prvky Zyxel pro nás byly samozřejmou volbou, jelikož máme dlouhodobou zkušenost s jejich spolehlivostí a správou. Pro společnosti sdružené v RKO Group jsme vybudovali výkonnou a flexibilní infrastrukturu, která bude spolehlivě sloužit mnoho dalších let. Společnost Recycling Kové odpady AS vznikla v roce 1996 v Chotěboři. Od svého založení se tato česká rodinná firma zaměřuje na nakládání s odpady. Za téměř 30 let své existence vybudovala po České republice více než 18 provozoven, ve kterých pracuje zhruba 190 zaměstnanců. Dnes je společnost Recycling Kové odpady AS součástí holdingu RKO Group. Jedná se o skupinu firem zabývajících se zpracováním odpadů a strojírenskou výrobou. Recycling AS působí v oboru efektivního a udržitelného zpracování odpadů a poskytuje své služby širokému spektru klientů, včetně podniků, měst a obcí. Naše původní síťová infrastruktura již neodpovídala požadavkům na zabezpečení a efektivní správu. Postrádali jsme rovněž vhodné řešení pro bezpečné propojení provozoven a připojování zaměstnanců mimo kancelář. Návrh realizovaný společností Computer Services splňuje naše požadavky v oblasti výkonu a kybernetické bezpečnosti. Důležitá je pro nás také vysoká spolehlivost zařízení Zyxel. Oceňujeme i servis a IT podporu ze strany společnosti Computer Services a získali jsme tak spolehlivého partnera pro zajištění IT provozu.